Ahoj děti, podíváme se na stranu 56, je nadepsána geometrická tělesa a představíme si na úvodním žlutém rámečku jehlán a hranol. No a my se podíváme na video, kde si jehlan a hranol podrobně představíme. Tak jdeme na to. Čím začneme? Asi tím jehlanem. Jehlan. Zde je jeden jehlan. Jehlany jsou tělesa, jejíž stěny tvoří jeden mnohoúhelník a trojúhelníky. Takže tady jsou tělesa geometrická, kterým říkáme jehlany. Stěně ve tvaru mnohoúhelníků říkáme podstava. Mhm, podstavy. Je to něco pod, dole a stojí na tom. Zabarvená modře. Toto jsou podstavy těchto jehlanů. Ostatním stěnám říkáme boční stěny. Jsou na boku, tak jsou boční. Tady ten trojuhelník, tady ten čelní, tady. No a teďka ještě na tom prostředním si ukážeme boční stěny protože podstava je ve tvaru čtverce, tak má čtyři hrany, ty boční strany jsou čtyři, no a tady dole je pětiúhelník, takže bočních stran je pět. Mhm. Jedna z bočních stěn je zabervená zeleně, takže toto byly boční stěny. Jehlany mají hlavní vrchol vyznačen červeně a vedlejší vrcholy. Takže hlavní vrchol jehlan. Hlavní vrchol jehlanu. To je jako jehla. Tady o ten hlavní vrchol bychom se mohli píchnout jako o jehlu. Takže to byly hlavní vrcholy, vyznačeny červeně. No a ty vedlejší, ty jsou okolo podstavy. Tady jsou tři, čtyři a tady pět. tajle okolo podstavy. Takže hlavní vrchol nahoře a dole vedlejší vrcholy. Pojmenování jehlanu je odvozeno od podstavy. Například šestiúhelníková podstava, 1, 2, 3, 4, 5, 6, šestiboký jehlan. Tak, no a toto je pětiboký, čtyřboký, trojboký jehlan. Tak tohle je všechno o jehlanu. No a pokračujeme hranolem. Ukázka hranolu. Hranolí jsou tělesa, jejich, jejich stěny tvoří dva schodné, schodné pozor, mnohoúhelníky a čtyřúhelníky. Stěnám ve tvaru mnohoúhelníků říkáme podstavy. A ty podstavy jsou vlastně dvě, dole a nahoře. Tože je jedno, jakým, jakou stranou, na kterou stranu to postavíme. Zaberveny modře. Takže to jsou podstavy, to jsou ty mnohoúhelníky. No a ostatním stěnám říkáme boční stěny. To je podobně jako u toho jehlanu na boku. Ale tady to nejsou trojúhelníky, tady to jsou čtyřúhelníky, takže tady byly tři, tady čtyři stěny, boční a tady pět bočních stěn. To záleží podle té podstavy, jaký je to mnohoúhelník. Jedna z bočních stěn je zabarvena zeleně. Hranoly nemají žádný hlavní vrchol, čili tady není žádná ta špička. Žádný hlavní vrchol. Ale spoustu u jehlanu jsme jim říkali ty vedlejší. Takže spoustu jiných vrcholů. Kolem podstavy, nahoře i dole. Tak, toto, toto jsou vrcholy. Pojmenování hranolu je odvozeno od, od podstavy. Takže například šestiúhelníková podstava, 1, 2 tři, 4, pět, šest, šestiboký hranol. Tak. No a pojmenování ostatních podobné trojboký, čtyřboký, pětiboký hranol. No a na závěr porovnání jehlanu a jeho vlastností. S hranolem. No, spoustu vlastností má podobný, jenom se liší tady v tom hlavním vrcholu. U jehlanu je jeden hlavní vrchol, jehla, o který bychom se mohli píchnout, no a tady vlastně jsou dvě stejné podstavy. Tak, představili jsme si jehlan a hranol. Doufám, že to už ode dneška rozpoznáte.